Čau lidi, já jsem Pohoda TV a vítám vás u nového videa. A doufám, že teď všichni ti lidi, co mě obtěžovali s tím debrunový video, mě přestanou srát, protože jak vidíte, tak tady jsme na nádraží Praha, zahradní město. A co se tady bude dít? Pojedeme do jihočeské obce Chýnov v okresu Tábor, kde budeme dělat soutěž, a to si nedělám prdel, soutěž o dům. Chápeš, dům, reálně, když to je dům, to je obydlí. Jak se dostanete vlastně do Chýnova z Prahy, protože nedělám si iluze, většina mých diváků nebylo 18, takže nemůžu jet autem, autem by to bylo trochu rychlejší, ale ne a moc. Z Prahy jede rychlík Lužince, neboli R17 čísly, který staví v, a já vám to tam, doufám, že vám tam dám nějakých efektech na toto videa, takže staví Praha Holešovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vršovice a pak tady Praha zahradní město. Takže rychlík R17 jezdí z Prahy každou hodinu, takže podívejte se na vyhledávač spojení, doporučuji aplikaci jízdní řady, která je zdarma, tam vám to může najít. Pojedeme do Tábora, tam vstupíme na osobák a pokud jenom pár zastávek do Chýnova, takže celkem nám to zabere, já teď přesně z hlavy nevím, já vám to pak dám, kolik to zabere času, ale takže tak no lidi, takže bude to stát asi nějaký peníz, ale jako myslím si, že ten z vás, kdo vyhraje dům, bude vděčný, že vyhrál dům, jo, takže zatím. Jdeme ve vláčku, tady nám nějaká paní nechala psa, až zase vychtala dobrý, ne? No, takže krása cesta, lahoda. Takže lidi, jsme tady. Chýnov a nikdo tady není mimochodem, takže tady bude váš víkend ničím nerušený, takže to si myslím, že je dost výhoda. Hele krása, jeli jsme prostě nějaký hodinu 40 minut toho zahradního města, jsme tady, nikdo tady není a teď vlastně k tomu domu, o kterou dělám soutěž, je to cca 20 minut pěšky, je to sice 2 km, ale je to celou z kopce, takže tam budete hned a tak no, takže samozřejmě kdybyste přijeli autem, tak je to asi hodinu cesty, kdyby vás to zajímalo. A je to přímo, je to vlastně jako směrem na Prahu, takže vlastně když jedete, tak to bude hned jeden z prvních baráků. Pro fanoušky fotbalu mám super zprávu, je tady vlastní fotbalové hřiště. No a tady máme bazén. Sice, jak můžete vidět, bazén je aktuálně vypuštěný, ale v letní sezóně je to krásný bazén, který si se normálně svojí peníze, ale výhercovi mé soutěže o dům dám zdarma ještě permanentku na vstup do bazénu. To si myslím, že je úplně super. Je tady bazén, jsou tady dvě sprchy, dokonce skluzavka tam je, jak můžete vidět. Takže ta sprcha nefunguje, nevadí, ale v letě samozřejmě funguje. A já si myslím, že na letní dráze je paráda. A tady máme i tento krásný dětský bazének, který je opravdu dobrý pro vaše malé ratolesti. No a tady jsou ovce mimochodem, a tady se jezdí slavný chýnovský závod do vrchu, takže myslím si, že tato lokalita je velice turisticky významná a že kdo vyhraje ten dům pivo, tak mu budu sám závidět. Tady je po cestě z nádraží je první obchod Coop Tip, který ale v sobotu, tady v sobotu ve 12 hodin má nějaký rachný zavřeno, že má v sobotu do 11, dámy a pánové, a pracovní dny do 6, takže tak. Takže tady už je vidět v pozadí náměstí a jdeme. Takže dámy a pánové, jsme tady na náměstí, tady je kostel, tady je kašna. Já si myslím, že krásné malebné městečko. Takže ještě, když jsme tak v půlce cesty, dáme nějakých 10 minut, takže krása. A to fakt pomalu chůzí, jo. Rychlou byste tam byli za 15 minut, takže jdeme, no. Mimochodem tady je večerka, která má otevřeno každý den i o víkendu od 6 do 7. A tady je zmrzka, dámy a pánové, a další obchod, což je flop. Zmrzka je zavřená, protože je listopad.
a flop, další obchod, který ale taky o víkendu má zavřeno, je pěkná sračka, jo, ale jakoby jedete sem relaxovat, takže to je nejdůležitější. Takže lidi, tady je ten klíč, který jeden z vás vyhraje. Koukejte. A teď? Vlastně musíte dveře držet takhle lidi, aby se to vlastně pořádně otevřelo. Strčíte to do toho a... Tadá! Takže první věc, hned když vyjedete do tohoto luxusního domu, no luxusního, já vím, že to není nějaká jako vila, jo, ale myslím, že super naprázdně. Tak tady je sklep, ten musíte odemknout a pak... Tadá! Takže lidi, já sklep si necháme nakonec. Takže lidi, sklep si necháme na potom, tady vidíme topení krása, takže nebude vám zima. A tady postupujeme po schodbě dál do první místnosti, od které tady jsou separátní klíče. Já vám ty klíče pak dám lidi, samozřejmě. Ten černý malý klíč je od toho vchodu a tady pak máte každý pokoj se ještě dá zamknout, takže račte vstoupit. A tady v tom pokoji máme skříně. Jo lidi, ještě jsem chtěl zdůraznit. Normálně to je, tady je povlečení, nemusíte si jako nosit sami povlečení. Na to tady polštář a povlečení, peřiny, všechno. Super. Tady je postel, dokonce už tam je na tom je povlečení, protože ty majitelé to nechali jakoby hodně, to pak uvidíte v kuchyni, nechali tady fakt hodně věcí, takže tady to je mega pohodlná ovčí vlna lidi, to je jako úplná váhoda ty vole, úplně super. Tady je zrcadlo. No a tady je stoleček s lampičkou, ale 20 korun, tak to tady nechám, takže dostanu si, že tak vyhraje 20 korun. Tady je okno hezky, takže tady svítí úplně sunshine. A potom tady je knihovnička, no a to je asi všechno, tady ještě, jo. A tady je šicí stroj lidi, takže to je taky zajímavý. Potom tohle, to je pumpička na kolo, to si myslím, že je taky dobrý. Zdravím Tondu. Zdravím Tondu 13. A to je všechno. Takže přesuneme se do další místnosti. Takže tady je další topení, takže opravdu vám zima nebude. A další pokoj, což je koupelna spolu se záchodem. Takže otevřeme dveře a prosím. A já teda vám popíšu koupelnu. Takže tady je luxusní vana, a to jako, nemyslím ironicky, je to fakt jako, je to Ravak firma a je to fakt jako kvalitní. Dokonce tady předchozí majitelé nechali i nějaký pleťové, čistící pleťové mléko a šampon Dove, takže si myslím, že super. A tam vlastně to okno máme výhled na tady tu luxusní město Chinov, takže si myslím, že ve stylu. No potom tady máme dokonce nějaký čistící prostředek a váhu lidi, takže podíváme se, hele, když dáte 5 lajků, tak se ve příštím videu na té váze zvážím. Takže, a dál tady máme sprchu, sprchový kout. Lidi, dál vám to ukážu takhle já, aby to bylo líp vidět. Dál tady máme sprchový kout, který je docela klaustrofobický, ale tak zas, pokud máte přítelkyni, tak to může být zajímavý. Tady máme bidet, kdo neví, co je to bidet, tak tam si vlastně můžete umýt prdel po tom, co se vysedete. Tady máme luxusní záchod, nebo luxusní, jako má příjemný prkínko, no pak tady máme pračku a opravdu tady kuchyně tohle tady toho letěláku a to je všechno zdarma. A já si nedělám prdel, to fakt tady nechali přechodit majitele, tady tohle leták prostě, jo, všech čistící prostředky, Ariel tady je, dokonce tady jsou i kartáčky a pasta a mejdlo lidi, takže zdravím, takže jako fakt super, tyhle ručník tady dokonce a hřeben a fakt tady je všechno. Tady je další okno, je to jako tady tak umělý kytky, jako myslím si, že to tady je fakt hezký, no, takže tak a vrhneme se na další místnost. Takže, zavěď to sráz leva podle hodinových ručiček. Tady je gauč, který uznávám, jakoby není, jo, uznávám prostě, jakoby není, tak jako super, ale tak to si můžete prostě koupit gauč, jako není moc pohodlný, jo, prostě jako vysedneš si jako v čilu, jo, tak trochu tady jako by se namrdneš do zidi, ale jako by, no dá se, jako je tady ještě luxusní polštářek, no obrázky tady jsou s panoramatem Chínova, takže já si myslím, že krása. Potom tady je televize, která jako by není nějaká úplně ultramoderní, ale zároveň jako není špatná, Toshiba, značky Toshiba,
zima radši. Jo, potom ten, kdo to vyhraje, tak mu pošlu video, jak se to zapíná, protože to je docela složitý, jo, co to je dva ovladače. Protože vlastně tady pod tím je set-top box, protože televize už nemá to nový DVC, nějaký to, ne ADHD, ale prostě jak je to zkrátka na ty nový televize, protože ta televize je, jako není zase tak stará, a jako má v pohodě obraz, jo, a jsou hodiny, které bohužel nejdou, to si budete muset koupit nový baterky, ukazuju, že už je z té liše jedna. No, každopádně, tady je okno, to jsem musel tady zastínit, protože to byl strašně debilní záběr, že tam svítilo slunce přímo do těho okna, takže, ale jinak tady je velký topení okno s krásným výhledem na pole a na les, takže myslím, že lahoda. Takže tady je stůl, kde je vlastně pět židlí, jestli správně počítám. Normálně tady máte ubrus, prostě krása. A pak ještě, v tom stolu, jo, to je z druhé strany, sorry. V tom stolu je tajná skrýč, lidi. Tady je šuplík, kde je třeba tohle, což nevím, co je. Ale je tady pak spoustu tajných věcí, třeba jako letenka, nebo tenhle zajímavý obal na brýle, takže si myslím, že a to jsou cíga, ne, to nejsou cíga. To nevím, co je. Hej, ale to je zajímavé, tady můžete najít poklady bývalých majitelů. Bývalý majitel, kdyby vás se zajímalo, tak bývalý majitelé umřeli, no, takže možná tady budou občas jejich duchové strašit, ale tak to snad pochopíte, ne? Takže, potom tady máme ledničku, kde jsou, no, mají dokonce samolátky, magnetky kostíci, takže lahoda, Norway, Czech Republic a Čína, takže super. Takže lidi, normální lednička, jo, je tady jenom kečup, tady to je úplně prázdný, to nevím, co je, a nějaká sojovka, jo, to si naštěstí bývalí majitelé vzali, takže tak, no, a potom, samozřejmě, žádný lidi se nesmí chybět kečup, to je snad jasný. A v mrazáku, pičo, jsem celek, v mrazáku nic není, snad, možná tam jsou bedpoly, nevím, možná mrtvý děti, a tak, no, takže lidi, jo, vlastně, se to nezavírá, že se to nepoužívá, takže tak. Ledníčka, tady je krásný prvorepublikový regál s... Lidi, to vám musím ukázat, jo, to je prostě... To má hodnotu asi miliardy korun. Lidi, Chýnov, setkání Chýnov po 35 letech, lidi. Tohle má hodnotu asi 5 miliard korun českých, takže... Kdo vyhraje tady ten dům, tak je prostě miliardář, ty vole, tak jako... Prostě... Takže až budete chtít jít do sklepa na jednom rozváku, tak si musíte vzít tady tu kachnu, protože tady si budete chtít jít čas zatopit, protože to je, jako, je tady fakt zima. Takže budete se muset topit, až tady budete asi v letě, ne, ale jindy, jo. Takže sebou. Dobře. Takže jdeme hrát. Máme tady hodně různých porcelán, to si myslím, že můžete na aukru prodat za hodně peněz. Skleničky. A tady jsou nějaký zásoby jídla. Tady máme největší sbírku kokainu v historii města Chýnov. Tady je všechno kokain, jak jste se ptali. No a potom, tady jsou nějaký talíře, tady musím ukazovat, jo, prostě talíře, klasika, známe všichni. A potom tady, dámy a pánové, jsou nějaký další věci, jako kastroly, olej, jo, prostě ocet, sojovka, sůl, no. Že nic vás zajímavého, jako ty skříně nejsou moc kvalitní, jako, nejde úplně dohřít a to nevadí. Dál tady máme tuto zástěru, pak tady máme nějaký tady ty pomůcky, rychlovárnou kamenci, tady ještě voda, ty vole, už bude pěkně zatuchlá, bych řekl. Tady je mikrovlnka, no, nějaký sporák prostě, a tady fakt bordel, jo, to si prostě pak uklidíte, ale tak když vyhráte barák, tak to asi nebude vám vadit, že jo. V dnešní době vyhrát nemovitost, to je super. Tady je vlastně dřez, ještě s jarem, to je ještě já se starým logem, ty vole, tak to byste prodali určitě taky na aukru zahodně. Tady prostě tady můžete, ještě jsou hrnečky nějaký, jo, prostě držát na ty utěrky, nože nějaký, já nevím, co je toho, nějaká paška prostě, já nechápu, co tady nechalo za lidi. A tady to lidi, to má hodnotu asi 500 triliard korun českých, a to je vlastně 100 let Chýnova, což je tady to město. Takže lidi, tady máme obývací pokoj, kde jsou dva gauče, jeden je tady, tak jdeme asi takhle, takže tady je hned gauč, který je velice pohodlný a dá se i rozkládat, dámy a pánové. Tady vlastně je nějaká skříň, to nic není, z květinku, obrázkem, no, krása, tady ještě další obrázek. Myslím, že úplná paráda. Tady je stůl se čtyřmi židlemi, kde můžete tam přičilovat, tak prostě, jo. Tady potom dál máme dvě luxusní křesla,
který si myslím, že mají taky starožitnou hodnotu. Tady se stolem a luxusní vázou s květinami. Takže otevřeme dveře. A? Jdeme. Pojďte za mnou, dámy a pánové. My máme koště na odhání démonů. Víš, já jsem zapnul na tu žábu. Takže vrátili jsme se po rokachnu. A vidíme. Tady vlastně máte zdarma piva, vínko. No, prostě. Ale nás třeba máte tady fakt hodně jídlo zdarma, úplně zdarma. A jdeme do minulu. Ty chvaužen se nebojte, to si prostě prosmížíte, už tam nebude. No, a tady jsme ve sklepě. Tady, ten, tady ty dveře nejdu otevřít a rukovuje, že zatím jsou ty démoni právě, protože nejdu otevřít, no a co tady dál máme? Tady ty dveře taky nejsou otevřít, tam se spekuluje, že tam se stala vražda. Takže vlastně ty taky nejdu otevřít. No potom tady máme další nějakou havěť. Já se bojím, ty jo. No, tady máme vlastně, hele, tady ta kachna, jo, aby. Tady je vlastně celý podkrovní pokoj, kam můžete vlastně zavírat své děti, pokud to žádný někdo dospělý a má děti. Mám to za velice klaustrofobní pocity, dámy a pánové, ale vám se to určitě nebude líbit. Jestli to třeba vyhraje Fanda z Rokycan, tak mu to bude připadat úplně normální, že jo? No, jdeme do dalšího pokoje. Takže, no, jsou tady dostat nízký stropy, jo? Výpadové poty. Takže tady máme vlastně spoustu dříví na topení, jak jsem říkal, že si zatopíte, hele, dokonce mám ještě zdarma na to dříví, já jsem prostě fakt nejlepší youtuber na celém světě. Tady je to dříví, tady třeba ještě i regál můžete spálit a tady pak máme vlastně ty kamna, kterým se zatopíte a budete tam mít hezky, jsou jak na uhlí, tak na dřevo, takže tady máte uhlí a pak nevím, jestli tady vidíte, tady docela tma a to dřevo tady je tady všude kolem a potom vlastně si to dáte do víř a zatopíte si, jo. A nezapomeňte, že při zátopu nutno otevřít tento kohout, jo. Kohout nemyslím jako ten se nějaký kriký, ale myslím jako tady ten kohout. Takže to je asi vše a teď se jdeme na tento krásný luxusní dům podívat zvenku. Takže lidi, takhle to vypadá zvenku. A to je konec videa, takže jestli chcete vyhrát tady ten luxusní dům, tak napište komentář. A přiznám, že to fakt dostanete. Takže jak vidíte, je to v velice klidné lokalitě, hned vedle pole, louky, prostě žádný provoz tady není, nic vás vlastně nebude rušit, takže jestli to teda opravdu chcete vyhrát, tak musíte v něm mít odběr, si dát like na video a napište komentáře, kterým bude kapsulka napsáno CHCI BARÁK! A tady s tím meditováním se s vámi loučím, užijte si listopad, i když listopad stojí úplně za sračku, těšte se na Ježíška děti a zdar! Tady je jižní spojka. Ty debile, máš to tam otočit, ne? No, tak co děláš, ale? Lidi, ale co je nejdůležitější teda? Máte ten klíč, dáte ho do té dírky. A ono to jde... Co tam vidět? Jede auto do píči. Tam?